šíří. Pupitovirus, část druhá. Dobrý den, dnes vám řekneme dnešní zprávy. Včera jsme skončili u pupitavirusu. Jak jsme slíbili, tady máte pokračování. Pupitovirus se šíří velmi rychle, očkování je moc pomalý. Z pupitu se udělalo hromadu věcí, například tohle je jedna z prvních věcí z pupitu. Toto jsou kryty na mobil. Dokonce je i pupito ovladač. A i skládačka. Vidíte, co všechno se z pupitu vytvořilo. Pupitovirus asi nezastavíme, bohužel. Tak to by bylo pro dnešek asi všechno. Mějte se krásně a pupitu zdar. Dobrou noc. Čuhu z posádku, já jsem nový kapitán. Ještě moc neumím lítat. A dal jsem si pár jointů. Za chvíli vám možná trochu bude špatně. Já jsem totiž chyběl, když jsme se učili přistávat.